Takže čaute lidi, dneska si jdeme zahrát Moose Brawl. To je moje první video, co budu natáčet. Doufám, že všichni dáte odběr a like. Napišete nějaký hezký komentář. Tak. Tak, dáme si duely. Tak. Jdem na to, ještě vám ukážu, kolik mám pohárku jenom. Mám 1158 a most trophies mám Pirla a Spajka. Tak můžeme jít. Takže máme tady tuhle mapu. Hrajeme proti Piper, která nemá žádný skin. Takže to bude podle mě špatná. Asi jo. Jestli to tak vidím, že jo. Easy. Tak. Teďka jdeme proti Edgarkovi. To už bude horší. Nechci týmovat, nebo... Jo, pojď. Ne. Já si zapnu. Kurva, seká se mi to do píči. Prosím, ne mě. On něco zkusí, já mu dám. Já ti dám. Počkáme, no chlapče. Jdeme! Sakra! Nevadí. Konina. Teď mu dám co proto, teď se nejde týmovat, braško, teď se jde hrát. Teď se jde hrát normálka už. Tak no, buď si tam. Teď tu budu spamovat spajky, krásně, no tak nebudu. Braško, sorry, to bylo ze srandy jenom. Do píči, to je zmrt. Teda, to se vystřihne. To je prostý slovo. Zás, no, ať počká na abilitku, mu trefím. Dead. Yes, do lobby, hajzlenen. Šelinka. Chudák. Pac. Pium. Chudák. Tak. Máme první win. Tak. Už ho mám na 30, tak konečně. Tak to bude rychle nahoru. Protože tady to je úplně lehké. Tak. Můžeme jít znovu. Dáme si pár her a pak si ještě zahrajeme Hill Climb Racing. Dneska si zahrajeme 2 hry, protože toto je moje první videjko, takže bych chtěl vám ukázat všechno, co jakoby hraju, jakože ne všechno. Hraju ještě i Fortnite, ale toto hraju taky na telefonu, ale hraju to i na PlayStationu, mám 264 hapek. Hraju to i na PlayStationu a i na počítači jsem to hrál jednu dobu. Když mi bylo 9 asi. Dead. Teďka jdeme proti Hankovi. To bude asi EZ, no tak nebude. To vypadá celkem dobře. No. Nechoď za mnou. Nechoď vůbec za mnou, chlapče. Dobré. Tak, to bychom měli. Jo, vlastně ještě Nany, no. Nany, tak to jsme přímo úplně v prdeli. Ne. Má ultimateku.
Jsem dát. Kurňa. Tak toto bude těžký, no. Asi budu mít první prohru. No, asi spíš určitě. Jsem dát. Nerad to říkám, ale nejsem. Teda rád to říkám. Co tu melu furt? Asi je ten Nanidat? Ano, asi spíš určitě. Nevadí. Dáme si ještě jednu hru a půjdeme si zahrát Hill Climb Racing 2. Doufám, že se vám tohle videjko bude líbit a pokud budete chtít další videjka, tak mi napište do komentářů. Mě když tak 14, teda 13 vole, co to malu. A jako už jsem měl víc kanálů, jakože to, kde jsem natáčel. Kurňa, 913 HP už bylo. Ale tady tento, vždycky jsem všechny zahodil, ale tady tenhle bych jsem chtěl dát na nejvýš, jakože to. Na nejvyšší jako tu. Prostě odběratele a tak, zhlédnutí, lajky, prostě všechno. Bych jsem chtěl na tenhle účet udělat. Protože jsem takové tam ty další účty a ty byly celkem špatné, protože tam jsem byl úplně děcko a jako nevěděl jsem ještě jakože co a jak mám dělat jakože takhle, chápete? No a tady teďka už jsem trošku vyspělej, takže bych to mohl už jakože dát. Kurně. Už natáčím 7 minut, ty vole, to se ani nezdá. Jsem dead. Nejsem. Možná jsem. Možná nejsem. Dobré. Dead. Ty vole. Už bylo 470 HP. On by mi dal. Kam jdeš? Ne. On má 120. To je hajzl. My tu takhle budou utíkat. Co zkoušíš? Ty chlape. Pojď, tref mě. Pojď. Se zaženu takhle do kouta. Bác. Čaves. Tak. Mám 36 rank. Můžeme si zahrát ten Hill Climb Racing 2. Tak. A nezapomeňte dát ten like, odběr a prostě to zase nejde, když mám Wi-Fi, no. Prostě nezapomeňte dát like, share, odběr, přepošlete to kámošům vašim, aby se měli na co koukat. Nevím, co mám, proč mi to nejde. Nevadí, si budeme zahrát tady toto. Jo už. Takže mám tady toto. Mám Hill Climber. Mám tady tyto. Nevím, prostě ty blbosti. Mám tady tyhle.
Chybí mi tyhle 3, já mám všechny. Tak, toto mám Hill Climber MK2. Tady mi chybí tyhle taky 3 věci, já mám to všechny. No a ještě mám takové upgradey. A tady mám takové upgradey. Udělané už. Tady toto auto jsem měl rád, ale teď jak mám ty lepší, tak už to pro mě není nic moc. A chybělo mi tady 5 upgradeů, chybí mi tady 5 upgradeů teda. No tady tyhle, mám tenhle. Můžete si to video i někde zastavit, kde budete chtít, jakože podle mě dobré ty, jakože jestli taky hrajete toto, tak dost to bude chtít nastavit podle mě to auto. Tak, tady mám tady toto. Mi chybou 2 mám tady tyto tam nastavené. Vždycky si to stopněte, já vám to chvilku vždycky nechám. Já upgrade mám takové. Tak, tady mám tady upgrady. A parts mám. Tady tyhle. Chyběl mi těhle 5 a mám taky všechny. Tak chvilku to nechám, ať to může takhle vydělat, dobré. Potom tu mám ještě druhý tam takhle. A tam úplně stejně. Takže jdeme na další. Superbike mám. Upgrade takhle. Parts mám. Tady tyhle. Nic moc, chyběl mi zase 3. Můžete si to zase nastavit podle mě. Tak. Potom tu mám supercar. Tady mám tyhle, taky mi chybějí 3. A tady mám tu třetí blbost odemčenou, takže tady tohle vám bude asi k ničemu. Ale doporučuji vám, že si dát tady toto. Toto si dát pryč. Dát si tam toto a toto. Tady tenhle feel boost. Jo, protože ono je dobré, že vlastně u tohohle auta ono se moc nepřeváží, takže můžete furt držet toto. Ono vám to dá ten boost. Toto vám dává taky boost. A když si dáte ještě ten upgrade, tak vám to dá ještě další boost, když vezmete kanistr. No a pak vám to doplní další IT. Ten feel, takže to je dobrý. Mám tu takové upgrade. Tak. Teďka tam tady toto mám mega rád. Chybělo mi 4 upgradey. Mám takové prostě, teda ty parts. No, a mám tady, a můžete si to zase obsat podle mě. Nebo prostě nastavit. Tak. Jdeme na další. Lowrider. Tady nám zase 3 odemčené, takže to je k ničemu. Ale dal bych si tam střížku, toto a toto. Chybělo mi 4 upgrady prostě. Mám tady tyhle ty blbosti. Ne, to jsem nechtěl. Jujky, nevadí, tak to dohrám. Aspoň vám ukážu, jak hraju tady tuhle hru. Vyskočíme, trošku si aspoň zalítám. Vezmeme fuel. Jedeme. Tak. Bam, vyskočíš. Jedeš. Bam. A to rychle hraju a ukážu vám zbytek. Ale ty už projedu rychle, bo to už jsou zajímavé, ale jako ty už. Pak vám ukážu moje nejlepší auto, co mám. Jakože nejvíc upgrade. Je to motorka, někteří nemají rádi, ale je dobrá, jakoby celkem. No, poslední kolo. Tady jsou boti furt. Jedeme. Doufám, že tady slyšet dobře, protože jsem si ještě nekoupil mikrofon, nahrávám z telefonu. Jak si koupím mikrofon, tak to bude určitě lepší.
Tak. Máme to. Reklama pryč. Otevřeme si ještě box rychle. Tak, můžeme jít tady zpátky. U jakého auta jsem skončil? U Lowrideru, že? Teďka tady mám tady tyhle. Koupil. Mám tady tyto parts, prostě. To je jedno. Pak mám ten hot rod. Tak mám tady no. Tady mám všechny ty blbosti. Tak, pak mám tady toto. Takhle. Upgradey. Pak tu mám rotátor. Tak. Můžu se zase obsat rychle. Tak. Tyhle upgradey. A teď. Chopper. Tyhle upgradey. Tyhle parts. Používám nejvíc střížku, coin, nitro. Prostě nejlepší, ale místo střížky si dám teďka asi toto. Jo. Takhle. Pak tam tank. Tady mám takhle. A pak tu mám tady tohle poslední. Mobil. Tak. A pak už to jsou tyhle auta. Takže. Já už bych to asi ukončil. Doufám, že se vám videjko líbilo. Já vám tady ještě ukážu moje hry. Tak mám tak sociální sítě. Tak dále. Tak, tady mám hry. Ne, proč jsem si je stáhl, len tak z nudy. Tak. Tady mám ten Fortnite. No vlastně můžu ještě zapnout Fortnite. Rychle ukázat vám, jaké tam mám skiny. Jestli tam není aktualizace. Je. Ukáž jak dlouho. Nevím, kašlu na to. Takže tady jsou tyhle moje hry. Tak. Mějte se krásně. Skládejte básně. A čusán.